Interaktivní manažerský workshop DevOps není o technologiích, ale o změně firemní kultury. Je příležitostí zažít to nejpodstatnější z 2 let agilní transformace IT organizace během jednodenní simulace. Jakmile firma přeroste určitou mez, tak vzdálenost mezi tím nejvyšším a tím nejnižším je hrozně velká. Nastává prostor pro chaos a ten tady učíme ty lidi zvládat. Často se na problém koukám jenom ze svého úhlu a už nevnímám, jak to můžou vnímat vývojáři nebo quality assurance nebo business, a tím, že možná se nesnažím ani vnímat ten problém z jejich strany, tak je to škoda. A dneska jsem se vlastně ověřil, že to můžu dělat velice jednoduše a že ta komunikace je pak daleko rychlejší, snazší a pro všechny strany příjemnější. Nezdílíme. Sdílíme málo a možná ne úplně klíčové informace. Mezi programátory je většinou problém v komunikaci a tohle bych chtěl propagovat čím dál tím víc, ať už je to stručná komunikace, jasná, ale taky hodně bohatá. Jít sem i s těmi mými kolegy mi znamenalo opravdu to velký otevřený očí, vidět, co nám nefunguje a potom možnost to zlepšit následně jakoby na praxi, když něco zkazíme, tak se vůbec nic nestane. Síla simulace je v tom, že dokáže lidi vtáhnout, že se okamžitě cítí součástí toho příběhu. Moc jsem nevěděl, co od toho čekat. Sice je to hraní, ale jak je to dost praktický, tak to poměrně jako dost člověku otevře oči. U mě se stalo to, že jsem si uvědomil, že to je super přínos a nejenom hra po prvních 5-10 minutách, kdy jsem se přesně v té pozici toho developera ocitl v té reálné situaci, kterou jsem viděl jenom z pohledu toho produkťáka, a přesně mi to připomnělo něco, co jsem řešil před týdnem, před měsícem nebo pár let zpátky. Já se přiznám, že mě jako celý koncept té hry přišel jako hodně reálný. Jsou to reální biznisové záležitosti, kooperace napříč těmi týmy, ty jednotlivé zadání, i ty problémy, které vycházejí z té špatné kooperace a sdílení informací, takže pro mě úplně jako 100% reální zážitek. To, co se tady teďka děje, je, že ty lidi šetří 2 roky svého života, protože všechny ty zkušenosti jsou skoncentrovány do 6 hodin. Hlavní benefit toho je určitě ta rychlost, že vlastně je to koncentrovaný bez zbytečných zdržení a nemusím si tu cestičku vyšlapávat sám. Už jenom jdu cestou, kde šlo spoustu lidí přede mnou a už na ty problémy narazili a můžu srovnat moje řešení s tím, jak to vyřešili oni. Mým cílem je naučit lidi společně vnímat hodnotu a cíle, protože jenom společným tahem na branku jsou schopni dávat góly. Tak ta praktická část je podle mě asi to nejdůležitější, že všeobecně nejenom jakoby ta praxe toho, co bylo tady, ale i potom ty znalosti těch vlastně game leaderů, že k tomu dokážou přitáhnout i další praktické příběhy nebo příklady, a to je rozhodně jako velká výhoda a velké plus.